kámo šunku a takhle jsem jí mu dával a ten kokot se netrefil a kousl mě. Kámo, to se stává i s mým psem. Já ji hodím do vrutku, ne, že to prostě chytí ve vzduchu, protože to psi umí, bro. Hej, ona vyskočí, narazí do tebe. Kámo, kousne, že u toho do nohy. Kámo, Ale dá tu bavlskou, kámo, jak dement. kámo, přijde mi, že máme třeba jako vadný kusy. No v pohodě, kámo, to už nehrál. Go, go, go. Já to mám nechci, kámo. Wanna go fight? Kámo, co to bylo za volu, ona tam nechá gepu. Já se lognu. Heaven. Jo, a my jsme zrovna chytli, vole, double E girl. 3. Enemy remaining. Protože mám killy. Ale ne, pak, kámo, pak bys to prostě byl, kámo, uran. Oni nedali. Taken out. Co proti jemu máš? Já to tam nedám. No, ale měl skin. Mě zase Ale pěkně. Má Phantom, Enemy remaining. ale on taky. Já to mrdám. Ale taky já se tam potřebuji dostat, vole, tím, že chodím. Jsem jí bobo vandal. Že mám hlava, vole, ten jedinka. Kde je prostě můj asist? Enemy remaining. Got him. One top. Reloading. One bullet, kámo, dej se. Yeah, show me, Jet. Máš to na flex. Já ho nemám třeba. To je free flex. A tak jak to jmenuje flex? Jsem dát. No, help me please! My ult's ready. To je pušu asi. Kámo, Do toho prostě fuck timing in this game. For real. Pušuj, vole, ne. Menu chtěl hrát, to nerad. Jo, bomba. No, a já dostávám, vole, vlaky tohle, no, do piče. Budu dát slow, podle mě. Je. Tak to se. Enemy remaining. Spike down. Pojď tam. One enemy remaining. Mám ping. Jako já jsem chtěl zkusit toho mixej. Já možná zkusím Cože? ještě. No, ona má krásný to. Pak krásný hlas, jako. One enemy remaining. Side somewhere. Tohle gareš.
will not kill my remaining. See you guys. Já jsem nemůžu hejbat, kam.